Jaký je tvůj typ ženy? Inteligentní, ambiciozní, s dobrým srdcem. Co opravdu nesnášíš na ženách? Stahovačnost. Co si myslíš o stejnopohlavním manželství? Myslím si, že by mělo být. Jsi romantik? Dejme tomu. Půjdeš volit prezidenta ČR? Ano. Kde se vidíš za 15 let? Ideálně furt na světě. Myslíš si, že by manžele měli mít společný účet? Ne, myslím si, že ne. Co tě nejvíce přivádí do rozpaku? Asi lichotky. Vysněná dovolená? S dětma a se svojí ženou. Euro ano nebo ne? Ano. Bez čeho v životě nemůžeš být? Bez knih. O čem často přemýšlíš? O smrti. Jaké je tvoje gro pro úspěšnou firmu? Nemyslím si, že existuje nějaký obecný gro. Kdybys lidem mohl poradit 3 věci, na které by si během podnikání měli dávat pozor? Lidi, lidi a lidi. Na co by se zeptal ty mě? Co pro tebe znamená štěstí? Štěstí, to je taková hodně obecná věc. Já si myslím, že štěstí zahrnuje to všechno dohromady. Hlavně, ať jsme zdraví, a to je to nejdůležitější. Davide, ty jsi jako malý hrál fotbal. Byla to vždycky tvoje vize, nebo jsi spíše vedl k podnikání? Tak mě k fotbalu přivedl můj otec, že on taky byl fotbalista a hrál jsem nějakých 5 let a bylo to věc, která mě jako mládí hodně naplňovalo. A jsem to hrozně rád, že jsem nesklouzl ničemu jinému, že jsem se věnoval tomu kolektivnímu sportu, který si myslím, že člověk udá do života jako strašně moc. Já jsem si z toho i do podnikání, i do osobního života vlastně odnes hrozně moc věcí, které mě nějakým způsobem jako ovlivnily. A asi jsem neměl nikdy úplně vizi, že chci být jako profesionální fotbalista, to tam asi jako nebylo, ale ani nemůžu říct, že jsem jako v takhle mladých letech počítal s tím, že budu někdy podnikat, takže co mezi. A kdy se to změnilo? Kdy tě to napadlo, že bys chtěl podnikat? Tak asi jako první nějaký takový náznaky jsem měl prostě na střední škole, kdy jsem cítil, že nejsem úplně jako dobrý student a že mě to jako hrozně nebavilo, jo. Mě to fakt jako nenaplnilo, říkám, tohle ne, prostě jako akademicky to nepůjde, jo. Tam prostě se neprosadím. Tak jsem říkal vlastně, co bych jako dělal. A já jsem vždycky velký podnikavý, že jsem vždycky něco vymýšlel, kde co by se dalo už odmala. Ale takový jako první seriózní podnikání, se tomu dá říct, bylo na konci střední školy, kdy jsem vlastně založil firmu na jako rozvoz květin. 17. No, dejme tomu. Takže to byla taková první vize založit květiny a co dát? No to jako první myšlenka. Prostě, no, protože já jsem dělal brigádu, jsem rozvážel pizzu. A já jsem třeba měsíc a půl a říkal jsem si, to fakt nejde, to fakt nedám prostě. Mě to prostě jako ubíjelo, jak to bylo stereotypní a vlastně mě to nenaplňovalo. Říkám, to fakt jako potřebuji dělat něco jiného. A ty kytky byly jako zajímavý impuls, jsem se tomu dostal trošku jako slepej houslím. Ale když to přišlo, tak jsem, myslím, že tam projevilo jako asi jako nejsilnější stránka, že umím vidět ty příležitosti. Jo. A já jsem ji v tom viděl a tenkrát tam opravdu jako ležela, tak jsem ji prostě jako zvednul a začal se tomu věnovat. A ty jsi říkal v nějakém rozhovoru, že to bylo online. Mm-hmm. Jsi začal jako mezi prvníma rozvážet online. Nebyl to trošku risk, když v té době to ještě online tolik jako nebylo rozvíjené? Byl to risk z pohledu toho, že to jako nemuselo vidět, že ten trh ještě nebyl připravený. Na druhé straně to byl mnohem menší risk, než prostě udělat si jako kamennou pobočku, najmout 10 zaměstnanců, platit 100 000 nájem měsíčně nějakému obchodňáku. Tady prostě, já jsem si udělal facebookovou stránku, napsal jsem tady je možnost tady ty kytky udělat, dovoz do 4 dnů a když to nedej bože někdo objednal, tak jsem prostě sednul, dojel jsem do nějakého velkého obchodu, nakoupil jsem kytky, uvázal jsem je a druhý den jsem je jako vést někomu. Jo. Takže vlastně jakoby riziko tam bylo hrozně malý, protože já jsem neměl moc co ztratit, jo. Maximálně nějaký svoje představy toho, že to půjde, ale jinak vlastně to riziko bylo strašně malý. A co je lepší u podnikání? Risk nebo jasná vize? Ale ona i ta jasná vize někdy může být risk. Já si myslím, že to je spojený. Já si myslím, že je jako důležitý mít jasnou vizi, ale ten risk tam je jako vždycky. Jo. Vždycky musíte udělat ten krok jako do toho neznáma. Jo. Jít prostě založit tu firmu, najít ty peníze, jo, buď to vlastní nebo něčí, najmout ty první zaměstnance a těch vlastně jako překážek k tomu, než vůbec pustíte, je tak jako strašně moc. A na této cestě prostě 90% lidí se skvělýma nápadama, který jakoby já znám, tak se prostě ztratí, jo, nebo tu překážku nepřejde, protože prostě udělat to, že jdu na ten úřad nebo na ten jako soud, tam dám prostě, že chci založit tu firmu a celý to zprocesuju, tak byť teď třeba zpětně mi to zní vlastně poměrně jednoduše, že už jsem takhle jako založil třeba, jak nevím, 5, 6 firm,
ale když to člověk dělá poprvé, tak ho to prostě může odradit. Jo? A když nemá nikoho, kdo mu s tím pomůže, kdo mu jako poradí, tak se prostě přes to nepřenese. Takže jako jasná vize je důležitá, ale na začátku musí být ten jako risk toho vstupu do toho neznámého prostředí. Když až je třeba člověk už má jako práci, má rodinu, tady platí hypotéku, leasing, tak v tu chvíli je to jako obrovský riziko prostě, protože nedáváte jenom jako šanci sebe, ale celou tu svoji rodinu, že jo? A to je mnohem horší. No jasně. A měl jsi někoho, kdo ti pomohl, nebo jsi fakt do toho šel sám? Vlastně s tím rozhodnutím jsem do toho šel sám, ale pak mi hodně jako začátcí pomohl můj táta, který prostě se mnou jako by tu firmu pomáhal nastartovat tím, že prostě mi tady jako pomáhal jezdit pro kytky, pomáhal mi vlastně, že u něj jako doma jsem mohl mít takým jako by sklad, jsem si mohl udělat, takže v začátcích mi hodně jako pomohl můj táta. A tvůj tatínek podniká s tebou teď, nebo už si to vedeš úplně sám? Ne, teď vlastně jako to bylo jenom v rámci těch květin a pak někdy jsme jako nic spolu, a to ani nečilo, že spolu podnikali, on mi jenom pomáhal vlastně jako ta hybná síla toho, ale nebyl nějak zainteresovaný jako v té firmě. Řekni, ty jsi začínal hodně mladý, brali tě ti starší podnikatel nebo ty lidé vážně? Není to trošku nevýhoda, nebo? Já jsem právě našel jako obrovskou výhodu, že když jste takhle mladý, tak komukoliv napíšete, tak vlastně vám chce jako pomoct, jo? Nebo já jsem se s tím aspoň setkal. Já jsem si jako v jednu chvíli, když mám nějakých 19, tak jsem si opravdu vzal jako žebříček 100 nejbohatších Čechů. A prostě jsem, na koho jsem našel kontakt, ono na každého to šlo, tak jsem mi obepsal, jo? A musím říct, že jsem byl hrozně překvapený, kolik těch lidí mi jako dalo zpětnou vazbu, jasně, přejte za mnou, já vám tady věnuju 30-40 minut, pojďme se jako popovídat. A já jsem tady v tomhle jako období potkal strašně moc zajímavých lidí, s některými jsem v kontaktu do dneška a vymýšlíme třeba spolu nějaké věci. Takže pro mě právě jako to, že jsem byl mladý, byla obrovská výhoda. Jsi pořád ne, mladý. Jo, tak asi z nějakého úhlu pohledu, jo, ale... Ve 28 je pořád jako... Aště jako jo, aště furt se toho dá využít, že jste mladý a že ty lidi vám chtějí jako na té cestě pomoct. Ty začínal jsi u květin a pak si pokračoval nějakým online marketingu, jo. Politickému. Mimo jiné. Takže vedlo tě to vždycky k politice? No, já jsem vždycky měl asi nějaké ambice, mě ta politika jako lákala, takový ten velký svět toho, kde prostě člověk může jako ovlivnit něco, v mém případě pro dobro společnosti z mýho pohledu, samozřejmě každý si může myslet, že to je jako dobrý pro tu společnost, ale z mýho pohledu jo. A vlastně tady to jakoby seznámení v začátku z té druhé strany, když děláte ten politický marketing, a vlastně vidíte to zákulisí, jakoby ne jako ten politik, ale ten člověk, který se tam jako pohybuje, tak bylo hrozně zajímavý. Já musím říct, že do dneška z toho jako hrozně moc čerpám. I v rámci mý teď jako osobní politický kampaně, kterou jsem vedl během léta a podzimu, tak mi to hrozně pomohlo, že jsem mohl využít ty věci, které jsem tam poznal. A takže asi můžu říct, že někde vzadu jsem měl, že ta politika mě láká. Byť musím říct, že jsem myslel, že to bude později, že jsem vlastně chtěl třeba říkám ve 40, vybudu tady biznis, pak půjdu do politiky a ono to jako nabralo trochu rychlejší spát, než jsem čekal. A ty jsi teďka nejmladší zastupitel, že jo, na magistrátu, tak jak tě berou ti ostatní, když pořád mluvíme o tom věku? Já si zase myslím, že to právě hraje dost takhle. Samozřejmě, jako, může to být trošku, nechci říct negativní, ale možná být nevýhoda v tom, že právě si řeknou, hele, on je mladý, jo, my si ho tady jako povodíme, jo, nebo on tomu vlastně moc nerozumí, tak bude hrát jako podle našich not. A na druhé straně tam je zase to, že vám chtějí pomoci. Když jste mladý a že komukoliv napíšete, tak vám řekne, jo, jasně, stav se tady u mě v kanceláři, já ti řeknu, jako, jaký mám z toho zkušenosti, co jsem z toho načerpal během těch let, co tam jsem. Takže myslím si, že to má jako výhody, nevýhody, ale zatím převažuji z toho, co vidím, že já jsem zatím do toho ještě tolik nepronikl, měli jsme jako první ustavující zastupitelstvo, takže ještě jako tu reálnou politickou práci jsem nezažil, abych mohl říct, jako jestli to je výhoda nebo nevýhoda. My jsme se bavili ještě před rozhovorem, že by si chtěl do 30 využít ještě všechno toho dosáhnout. Já myslím, že se ti to zatím daří, ale teď máš teda 2 roky ještě. Teď mám 2 roky, no, a už jako teď tak jako ty další... Tak co ti napadá do těch 2 let ještě? Na začátku roku jsem se hlásil do aktivních záloh armády České republiky, aha. Takže to bych měl absolvovat na začátku příštího roku jako kurz, pak bych chtěl jít na výběrový řízení k speciálním silám a to mě tak jako docela láká, musím říct. No a pak těch met, který jako mám další, už asi do 30 jako dostihnout nestihnout. Ale jo, jako jsem asi spokojený tam, kde teď jsem. My jsme trošku přeskočili z toho podnikání do politiky, ale když se vrátíme k tomu podnikání, tak ty jsi založil firmu Donio. Můžeš nám trošku popsat, co je to za firmu? Mm-hmm. Tak Donio je online crowdfundingová platforma, kde si můžou lidé vybrat peníze na změnu svého jako příběhu, jako filozoficky. Funguje to tak, že přijde například rodina a řekne, my potřebujeme nový vozíček pro naši dceru, ale nemůžeme si ho dovolit. Tak přijdou k nám,
založí si sbírku sami, si to naklikají, my jim to schválíme, zkontrolujeme, jestli to je opravdu jako pod ty informace, co uvedli, že jsou pravdivé, že to není nějaký podvod. Pak tu sbírku schválíme a vlastně dáme jim tu platformu, dáme jim tu stránku, kde oni mají tu svoji sbírku a lidi jim tam můžou přispívat peníze. No a takhle vlastně jako pomáháme lidem vybírat peníze na to, aby si mohli nějakým způsobem změnit ten jako svůj životní příběh. A za poslední 3 roky, což jsou vlastně celý období, co fungujeme, tak se nám takhle podařilo vybrat už 600 milionů pro vlastně víc než jako, no, 10 tisíc lidí. A to tedy začínalo v covidové situaci? No, my jsme začínali podzim 2019 a covid začal jaro 2020, takže jsme začali třeba 3-4 měsíce před covidem. A nenabouralo vám to? Nebo naopak lidi Nabouralo, samozřejmě, že to bylo jako ohromnej, prostě ohromnej, no nám to jako pomohlo, ale jo. My jsme právě bohužel taková, jako takhle, Donio není podnikání, jo, protože pro mě podnikání primárně jako za účelem zisku, což Donio nikdy jako stavěný nebylo, jo. Donio má hlavně samý ten jako social impact, že prostě opravdu té společnosti má velký dopad, ale nám to hrozně pomohlo, jo. My jsme bohužel, jako zase, že to řeknu, projekt, který těží z toho, když ve společnosti jsou nějaké tragédie, jo. Covid, tornádo na Jižní Moravě, teď hořel Národní park, válka na Ukrajině, což jsou momenty, kdy prostě lidé jako cítí nějakou sounáležitost, nějakou solidaritu a chtějí pomoct, chtějí se zapojit pomoci do té pomoci z domova. No a my jim tady to právě jako na pár kliků přes mobil, přes počítač jim to umožňujeme. A není těžký, když se vám jako hlásí hodně lidí, že chtějí pomoct, jako koho vybrat? Podle čeho vybíráte? No, my tam jako pustíme, nechci z každýho, ale každýho, kdo splní ten legislativní rámec, že to, na co vybírá, je podle zákona správně a není to podvod, je to jako reálný člověk, jo. Takže my každý měsíc máme prostě 200-250 nových sbírek lidí, kteří si chtějí na něco vybrat, jo. A to jsou prostě jako zdravotní pomůcky, jsou třeba rehabilitační pobyty, ale jsou třeba i lidi, kteří se rozhodli, že si napíšou svoji vlastní knížku a nemají na to, aby si ji vydali. Tak prostě přijdu na Donio. A vyberou se na to peníze. Teďka lidi mohou teda vědět, když něco potřebují, můžou zkusit Donio, ale máte tam nějaké schválení, já nevím, co někdo může vymyslet nějakou blbost, no, když to řeknu takhle. Takže máte nějaké schvalovací procesy. On musí nám jako věřit, že to je prostě reálný člověk, jo. Tady osobní doklady musí nám, když pokud se třeba ten nový vozíček, tak nám musí dát lékařskou zprávu, že má diagnózu, která ho vlastně jako opravňuje k tomu, aby ten vozíček měl. A pak ty peníze většinou neposíláme tomu člověku, ale rovnou koupíme ten vozíček a necháme mu ho doručit. Takže tak jako bezpečnostních mechanismů tam je poměrně dost. A vy to máte hodně přes kampaně a přes firmy. A ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že kolikrát lidi ani neví, že to je od Donia, jako od firmy. Chceš to nějak zkusit změnit, aby se více dozvěděl? To je škoda, přece jenom když tolik pomáháte a kolikrát si ty lidi nedostanou, že je to od vás. Jako škoda to samozřejmě je z pohledu té značky, není to škoda z pohledu toho, co je pro nás primární, což ten společenský dopad, jo. Pokud prostě se na ten vozíček vybere, byť lidi nevědí, že to bylo přes Donio, tak mě to vlastně nevadí, protože jakoby ten účel je, aby si vybrali na ten nový vozíček a ne na to, aby věděli, jo, bylo to přes Donio prostě, jo. To je hezký. Chtěl jsi vždycky pomáhat takhle? Kde vznikla ta vize? Asi jsem to sobě vždycky nějak tak měl, no já když jsem byl mladší, jak jsem třeba chodil s batohem, jako měl jsem termosky čaje, nalýval jsem ho bezdomovcům v ulicích, povídal si s nima, jezdil jsem jako do dětských domovů, do domovů seniorů, takže asi jsem to vždycky v sobě nějakým způsobem měl a asi mi pomohlo, že jsem naopak na druhé straně měl takový ten drive a trošku to biznesové myšlení, jo. Což si myslím, že hodně lidem jako v neziskovém prostředí chybí a proto třeba nejsou schopní jako tu svoji práci, kterou dělají, dělat v nějakým jako větším měřítku. A vy jste začínali spolu s Matějem Misařem? Předtím jsme ještě dělali jako jiný projekt s Matějem. Společný cíl. Jo, přesně tak. Jo. A nakonec si založil firmu Donio, aby to bylo kompletní. Tak. No, bylo to jako další krok. Společný cíl s Matějem jsme dělali právě, že jsme jezdili do dětských domovů, do domovů seniorů a dělali jsme pro ně jako program. Jo? Vlastně nebylo to moc o penězích, ale o tom, že jsme jim chtěli prostě dávat jako zážitky a dávat jim čas. No a tam jsem právě viděl, že tohle je jako strašně super, ale je tady furt ta druhá strana toho, kde ty lidi potřebují ty peníze. A vím, že se tě hodně lidí ptají, jestli budeš teda opouštět vedení Donio kvůli politice. Budeš nakonec? Už je to jasné. To exekutivní budu, no. To exekutivní budu. Už máme dokonce jako mýho nástupce, takže budu v koncem roku budu asi opouštět. Chceš se opravdu věnovat 100% politice teď? Já to mám tak, že ty věci dělám, že chci dělat fakt jako naplno, jo, a nechci se jít na dvou židlích, vlastně ani jedné straně by to neprospívalo, že pro to město bych neudělal jako 100% práci a vlastně by to nějakým způsobem poškodilo i Donio, jo, protože bych tam nebyl
prostě jako full timeově a ta firma jako teď v tuhle chvíli potřebuje prostě mít jako ředitele na full time. Jo. A nebudeš toho trošku nervózní, že co se tam děje, nemám to pod kontrolou, přece jenom vždycky ti šéfové to musí mít pod kontrolou, tak najednou tvoje firma... Já se přiznám, že jako netrpím nějakou jako potřebu hrozně kontrolovat jo, lidi, nebo jako v jaký žádným vlastně jako žádným vztahu tak nemám. Ať už jako mezi lidským, pracovním, osobním. Ale je to o tom najít si prostě správnýho toho ředitele, kterýmu věříš a u kterého víš, že tu firmu jako bude minimálně tak stejně dobře, ne, ale ještě mnohem líp, než si toho byl schopný ty. Dobře, teď jako zastupitel města Prahy, jak chceš město rozvíjet a v čemu chceš pomoci? Tak já, když jsem do té kampaně šel, do té volební, tak jsem se věnoval primárně třem tématům. První byla inovace, inovativní prostředí. Co se týká, no jakoby inovace si každý představí tady drony, roboty, jo, ale dneska inovace je spíš o tom, prostě tady solární panely, využívání obnovitelných zdrojů, snížení prostě energetické náročnosti budov a veškerých objektů. Což je teď jako velmi aktuální téma. Dobré. A je to super, že to ty inovace jako nastartuje mnohem rychlejší, už ta potřeba tady, ta společenská, tady prostě je. Takže to je první téma. Druhý téma byla sociální politika, že vlastně Donio nějakým způsobem zasahuje nebo velkým způsobem do toho jako odvětví sociální politiky. Takže pomoc městu zase nějakýma jako inovacema, moderníma nástrojema v tom, aby ta sociální politika byla efektivnější. To bylo vlastně další téma. A třetí bylo vlastně takový jakoby ten manažerský vhled. Já jsem poznal, že na tom magistrátu nebo celkově v politice je strašně moc jako schopných lidí, co znají ty zákony, mají to nastudovaný, znají tu teorii, super. Ale je tam jako hrozně málo těch lídrů, jo. Jako lidi, co vlastně tady ty všechny sjednotějí a vlastně ukážou ten společný směr. Jo. A to mi tam vlastně trošku jako chybí a to je to, co cítím, že bych já tam mohl třeba jako přinést. Chceš být ten lídr? No, tak já to nechci jako lídr, vlastně jako nadnesený slovo, že jo. To tím si každý představí Steve Jobse a to bych se jako ani jako neodpovážel srovnávat. Ale bych ten člověk, co třeba jako dokáže ty lidi jako nasměrovat tím nějakým směrem, nechci říkat správně. A je tvoje vize třeba stát se i primátorem, jako sahá to ten cíl jako tak daleko v té politice, nebo že lidi mají velký cíle, někteří menší, ale myslím si, že zrovna ty, když už podnikáš od tak mladého věku, tak určitě věřím, že tam velká vize je. Nebudu říkat, že bych jako se mi to nelíbilo, byť teda každý říká, že primátor je prostě poslední politická funkce, jo? Že jako být primátor Prahy je to nejhorší post v zemi, že to nikdo nechce, a každý, kdo na něm byl, tak by to skončil ve vězení nebo někde na psychiatrii, jo. Takže jako, nevím, jestli je o co jako stát, ale určitě i v té politice mám asi určitě vyšší ambice. Byť tady hodně poznávám, že tam ten čas je jako mnohem důležitější. Jo. V tom biznise se vlastně dají některé ty levely trošku přeskákat a člověk je schopný během dvou let fakt udělat velkou firmu a stát se jako v uzovkách tím velkým podnikatelem. Jo. V té politice ten člověk se to fakt musí víc naučit a musí si víc projít tím, že jako postupně si získává ten vliv, postupně ukazuje, že jakoby je schopný, že tady odvádí nějakou práci. Takže si myslím, že to nebude tak rychlý, ale jako furt si říkám, že ještě nějaký čas na to má. No tak do 30 to si řekl, co chceš ještě. Do 30 primátor nebudu, to vím. A potom, co bys měl třeba za cíl od 30 do 40 přemýšlet? Ty jsi takový hodně přemýšlivý, jestli nad tím hodně přemýšlíš. No, znamená, že jako až tolik ne, zase. Ne, jako, že to hodně nechávám prostě jako volně, že on to jako by celý život mi přijde, to jako přichází samo. Mm-hmm. A že jako jestli něco umím, tak je na to reagovat, jo? Že právě umím vidět ty příležitosti, když přijdou, tak je umím využít. Takže já spíš asi vlastně se tak budu dál plout jako a uvidím, co mi... A myslíš si, že ti v politice pomůže, že jsi jako mladá tvář, nová, že jsi jako nově namotivovaný než ti, kteří už jsou tam právě trošku otrávení, když to takhle řekneme. Myslíš, že ti to pomůže v té politice, že mladej s drivem? Hele, určitě, ono jakoby pomůže ti to na jedné straně při volbách, protože když jsi jako zástupce té malé generace, tak těch dneska moc jako není. Jo. Byl tady Dominik Ferry a jako bohužel to nedopadlo úplně dobře. Takže vlastně tam jakoby teď trošku je na zemi leží ta pozice toho jako mladého politika, za kterým prostě ta malá generace nějakým způsobem za ním jde. Jo. Takže to mi může pomoct hrozně při tomu další volbách, kdy furt nemě budeme dát 31, tak furt se ještě dá považovat jako mladý člověk. Jo, co má říkat ženská ve 31, to už považujete za starou. Já tam jsem jako opravdu jakoby, vzhledem k té generaci jako 18 až 25, jo, že furt ještě dokáže zasáhnout. Tam ty 40 pak už ty politice jsou často taky jakoby těžkopádní a už ne vždycky dokážou komunikovat s těma lidma mladýma. Takže nechtěl jsem se někoho dotknout. A který téma si myslíš, že jsou nejdůležitější pro ty mladí? Teďka se hodně řeší to stejnopohlavní manželství. Jaký na to máš názor? To stejnopohlavní manželství, já jsem jako už
někde se tomu jako vyjadřoval veřejně, že prostě nevidím důvod, proč bychom měli někoho omezovat prostě jako v lidských právech a v tom, že by nemohl mít manželství. Třeba jako mě to osobně ničem neomezuje, jo. Mm-hmm. Jestli se prostě tady dva lidé homosexuálního, tady jako homosexuálové vezmou, tak jako jak mě to omezuje, v čem, jako vůbec ničem mm-hmm. prostě, jo. Jako já jsem jako heterosexuál, chci mít jako rodinu se ženou, ale nevadí mi, že prostě tady homosexuálové budou mít sňatek. Jo. Takže mně to přijde trošku ta otázka taková až jako zbytečná, jo, že by to prostě mělo být standard a vlastně by se o tom nemělo vůbec vést takhle široká diskuze, protože těch problémů, které tady jsou a jsou reální, je mnohem víc. A jasně. Ty mi přijde, že tím jsou jako strašně moc tady tím jako ne, zanesený. To určitě, ale mně přijde, že to teď řeší hodně mladí, víš, tak proto jsem se ptala, jak to jo, vidíš, jo, jako, že... protože mně přijde, že podle toho si hodně vybírají, ať už je jako kandidáty na prezidenty a ptají se tady na to, protože se to teď hodně řeší, jo. Tak jasně, jakoby, buď to na to máš pragmatický pohled, že víš, mm-hmm. že ty mladí to chtějí, tak to říkáš, že to chceš jasně. taky, že jo, prostě, aby získali přízeň, a nebo prostě tomu ideologicky fakt věří, mm-hmm. že tady to je správně, jo, já jsem jako spíš na té straně, že tomu fakt věřím, že to je správně, byť bys to někomu jako nelíbilo. Takže je to určitě téma, kterým se dá to mladý publikum zasáhnout a můžeš je oslovit a pak už na to navázat těma opravdu třeba z mýho pohledu vlastně jako důležitýma tématama. Protože to, já nechci říkat, že to je nejdůležitý, ale myslím si, že zbytečně jsou tady důležitější věci. A zbytečně tomu ty lidi dávají pozornost tím, že říkají, jako, ale nemělo by to být, jo? Prostě mělo a konec. A co bys poradil mladým lidem, mladým podnikatelům, co už je chcou podnikat nebo jít do politiky? Co bys jim poradil? Co bys jim poradil? No, ať do toho jdou. Vlastně jako jiná rada moc ani, prostě nebojte se, no. To je, říkám, to je to, co ty lidi nejvíc odradí, že prostě neudělají ten krok do toho neznáma, jo. Že si říkají, hele, já bych chtěl podnikat, ale vlastně založení firmy tady 5000, jo, já nemám sídlo, virtuální sídlo, nevím. Se bojí. S kým bych to dělal? Jako je tam hrozně moc strachu, jo. A jako reálnýho, jo, že prostě 9 z 10 firm, které dneska se založí, tak do 2 let skončí, takže on jako je oprávněný ten strach. No právě. Takže jako já to chápu, ale jako že čím víc to budete zkoušet, tak tím víc to jako třeba jednou vyjde, takže prostě fakt se nebojte, jako co můžete ztratit, ještě jako malí lidi, co můžete ztratit, jo. Ideálně třeba ještě ty lidi bydlej u rodičů, což já jsem 19 jako bydlel ještě, jo. Tak prostě co můžete ztratit? No nic, tak se tak vrátíte nebo budete u rodičů, vždycky máte kde spát, vždycky máte co jíst. No a tak když tady půjčíte, já nevím, třeba 100 tisíc, zkoušíte to, tak si pak najdete práci a za rok to splatíte, jo. Jakože já mě, vlastně jsem to jako nikdy jsem se toho nebál, vždycky jsem všem kolem sebe říkal, jak to prostě riskně, nemáš co ztratit, jako. Právě že ve 40 už pak je to těžší. Mm-hmm. Když máš tu rodinu, tak už víc přemýšlíš, jako jestli to chceš riskovat a ohrozit tím způsobem, jako nějakým způsobem i je. A je to spíše odřině nebo je tam potřeba i štěstí trošku k tomu podnikání? Asi určitě v obojí. Já si myslím, že dřina je určitě základ, opravdu jako ten člověk to nemůže brát, jako že jako bude 3 hodiny denně tomu věnovat a ono najednou se to prostě vybuduje, bude to velký. Takových případů moc neznám, se přiznám možná žádnej. Ale je to určitě o tom štěstí a být na to štěstí připravený zase, jako mě to reagovat, jo. Protože jako my vám na té cestě vám přijdou určitý lidi do cesty a vy buď to ty lidi dokážete nějakým způsobem uchopit správně a dokážete je použít v rámci toho svého jako podnikání. Neříkám využít, říkám jako použít, spolupracovat s nima. No a nebo to prostě nevidíte, jste k tomu jako slepé, jo, jdete si jenom takhle a většinou jako v tu chvíli pak jako často narazíte do té zdi na konci. No. Tam není někdo do vás takhle jako od vás jako veme vedle a řekne, hele bacha, zeď. Jo. A stalo se ti, že jsi právě jako hodně narazil, musel si začínat od začátku nebo jsi to pohlídal? Ale já jako jsem zaklepal, že jsem zatím jako fakt jako velkou srážku se zdí neměl. Jo. Samozřejmě jako těch failů je strašně moc, ať už jako manažerský, protože malý člověk, samozřejmě máš jako občas problém ty lidi manažovat, jo, musíš moc impulzivní v některých věcech, je těžký to brát s nadhledem občas. Ty věci si bereš osobně, když někdo někde něco napíše, tak se okamžitě jako čertíš kvůli tomu. Ale zatím to byly takový jako faily, z kterých jsem si dokázal vzít ponaučení. A já si vlastně jako myslím, že opravdu jako velký fail je v tu chvíli, když ho opakuješ jako po druhý, jo. Že v tu chvíli je to chyba. Když to uděláš poprvé, je to nějaká příležitost něco naučit. Po druhý už prostě je to chyba, že jsi to udělal znova, jo. A já musím říct, že se mi ještě nestalo, že bych udělal jako jednu velkou chybu dvakrát, takže z tohle pohledu zatím naštěstí ne. A co bys poradil lidem? Fakt jako třeba nějaký 3 základní věci, které jsou jako dobrý k podnikání. Jde to no, takhle říct? No já jsem jako fakt to dávat někomu nějaký rady, jo, protože říkám, nepovažuji se prostě za nějakého extra úspěšného podnikatele, prostě říkám jako, bylo tam dřina, bylo tam štěstí. A vybudoval jsi. Jo, když vybudoval jsem. Když jsi došel jako, sem, tak musíš mít nějaký základní věci, které... Hele, já bych se zase jako opakoval, jo, prostě jako nebojte se toho na tom začátku, věnujte tomu vlastně všechno, jo, neberte to tak, že prostě takový to, že mám tady jako svoji práci a do toho si tady vedle dělám to podnikání. Podle mě úplně nedobře funguje a nebo když jo, tak vás to hrozně dlouho oddaluje od toho konečního cíle. Což jako konečný cíl vlastně asi jako neexistuje v podnikání, ale od toho cíle jako třeba vybudovat u firmu aspoň. Takže jako když už se proto rozhodnete dělat to naplno,
a nechtějte to jako urvat sami, jo. Opravdu je to o tom mít ty správný lidi kolem sebe, nebát se je do toho zapojit, nebát se jim klidně tady dát podíl, dát jim mzdu, pak když na ní jako máte, jako začínající firma. Ale o těch lidech to prostě je, jo. Já bych jako sám nikdy nebyl tam, kde jsem, jo. Prostě bylo to na tom, že tam jsem dokázal najít jako kvalitní tým, sestavil jsem dobrý tým a ten tým pak udělal 90% té práce, jo. Jakože já jsem měl to štěstí, že jsem byl ten první, který udělal to, ten risk, jako jo. Jako kdokoliv jiný z toho týmu je třeba mnohem chytřejší, je mnohem schopnější než já. Ale neudělal ten risk proto, aby na začátku dal dohromady ten tým a rozjel to. Že ty si řekneš třeba, že to opakuješ nebo něco, ale pro ty lidi to je třeba dobrý slyšet. Pojď do toho, teď zariskuj. Oni to potřebují slyšet, jo, protože oni se bojí. Pojďte do toho, takže ať jdou do toho. Myslíš si, že ženy mohou být dobré podnikatelky? Znám několik žen, které jsou dobrými podnikatelky, takže určitě ano, ženy mohou být dobré podnikatelky. A političky? Političky taky. Jako dneska vidíme, jako minimálně v Evropě je prostě trend, že na těch vedoucích pozicích jsou jako ženy, jo. Prostě finská premiérka. Ne, vůbec na to jako kvituju naopak, jo. To je jako krásný. Se ti líbí úspěšné ženy? Jo, rozhodně. Dobře, takže to podporuješ. No prostě obdivuji. A jak to děláš? Je přece jenom nemůžeš pořád pracovat. Pomáhá ti třeba někdo dělá nějaký meditace, nebo někdo chodí sportovat. Kde jako vypínáš hlavu? Ale já furt mám ten fotbal, se držím ještě. A tam musím říct, že kdykoliv jsem na hřišti, já těch 90 minut fakt jako vypnu, jo. I když prostě přijdu na ten fotbal úplně pod stresem, tak těch 90 minut to fakt nemyslím, jo. Že to mi jako hodně pomáhá vypínat. Pak je to asi klasika jako cvičení, určitě i meditace, hodně mi pomáhá četba, se snažím poměrně hodně číst. A to je právě jako by taková chvíle, kde si člověk často jako třídí ty myšlenky, a vlastně tak jako nemá v tom takový chaos, vidím, jak se soustředí. Četba, čas s přáteli, čas s rodinou, vlastně jako od každého to trošku poskládat a já úplně jako nerozlišuju život jako na work-life, jo, prostě jako, že nějaký ten balance, já si myslím, že prostě máte jako život a je to na vás, jak si to poskládáte, kolik tam máte práce, kolik tam máte jako, kolik tam máte osobního života, ale je to prostě jenom, aby vám to fungovalo, no. A je to, myslím, že hrozně důležité je poslouchat jako svoje tělo a ono vám to tělo vždycky dá nějaký náznak, jakože hele, už jako opatrně. Jo. Třeba to taky měl minulý podzim, mi prostě to tělo jako řeklo jako hele, zvolni, jo. Vlastně to jako moc to. Tak jsem prostě na 2 měsíce jako zvolnil a odjel jsem jako do Španělska a byl jsem 2 měsíce ve Španělsku. Jo. To jsem se právě chtěla zeptat, že může přijít, když začneš v brzkém věku, nějaký ten pocit vyhoření. Já tomu hrozně rád říkám vyhoření. Já to není vyhoření. Já nechci, že jsem vyhořel, tak jasně, se přiznačuju. Jo, takhle. Ne, tak já nemyslím hned vyhoření, ale že člověku začne ta únava, protože jede naplno, tak já si myslím, že čím dál víc lidí se snaží právě vypnout, ať už meditací, sportem. Myslím, že to je důležitý. Jo, určitě, určitě. A ono, ale ono to opravdu jako přichází postupně, jo. A tady jde o to, jako jestli ty jsi schopný na to reagovat. Protože já znám, jako když se bavím s lidmi, kteří opravdu pocitují nebo říkají o sobě, že vyhořeli, tak přesně říkají, on to bylo jako postupný, já jsem si to vlastně furt nechtěl přiznat, furt jsem šel jako dál a dál. A pak vás to prostě jednoho dne jako vás to jako bouchne, jo. Ale když ten člověk to tělo své poslouchá a jako cítí, že hele, něco není v pohodě, tak prostě musí něco změnit nebo něco udělat trošku jinak, jo, trošku na chvilku vypnout, odpočinout si. A tebe tvoje práce fakt baví? Jo, máš to tak. Já si myslím, že je důležité, když člověka musí bavit, mě by to nějak, abych to jako nebylo. Já bych takhle, já jsem začal podnikat i kvůli tomu, že jsem věděl, že jsem jako nezaměstnatelný, jo. Prostě kdyby někdo zaměstnal, tak mě za měsíc vyhodí, prostě. Proč? No, já totiž nejsem schopný dělat jako kontinuálně systematicky jednu práci. Jo. Já jsem takový, že vlastně, což třeba právě pro celého ředitele je taková, že chvilku tady řeší marketing, chvilku produkt, chvilku jako HR, chvilku tady jde na rozhovor a vlastně je to takový jako různorodý. Jo. Když to já, kdybych prostě měl jakoby jedno odvětví, který musím řešit, tak podle mě za chvilku fakt mě jako někdo vyhodí, že já bych jako to nebyl schopný dělat. A nezvládáš autoritu nad sebou? Ne, to mi nevadí, to vůbec ne. Autorita, která je autorita, jo, tak mi nevadí samozřejmě. Lidi, kteří si jako myslí, že jsou autority, ale autority prostě nejsou, ať už na základě dosažených výsledků nebo stylu vedení, prostě fungování, tak tam problém mám, ale ne kvůli tomu, že to je autorita, ale kvůli tomu, že prostě ten člověk mi tady jako říká něco a já vím, že prostě to jako tak není, jako jo, že prostě za sebou nemá třeba ani ty výsledky, jo, tak jako na základě čeho mi to vlastně chce říkat. Jo. No a tak nebude to trošku těžší, teď v té politice to má fakt každý jiný názor, tak jak se s ním popasuješ? Tam je to hodně, jako politika celková je prostě umění kompromisu, jo, takže tam to bude hodně o tom si ty názory vzít, nechat si jako u sebe, utřídit si nějak ten svůj vlastní názor a pak se ho snažit vlastně nic říct protlačit, ale jako prezentovat můj názor je takovej a takovej.
a snažit se zase jakoby přesvědčit ty ostatní jako kolegy tam, že prostě tohle by mohla být ta správná cesta. No a hlavně se, ale nesmíš se bát říct svůj názor, že protože máš svoje vize, tak je... Jo, to je jasný, to je jasný, to jako, to, když to neřeknete, tak jako to se nikdy nestane, no. Takže no, jako jsem začátku, já teď třeba začátku snakuji se spíš jako rozkoukávám, vlastně snažím se to prostředí nachytat, protože to je úplně jiný prostředí, než je prostě jako biznis, jo. To se vůbec nedá srovnat. Jako ty biznisové pravidla, které platí v tom jako úplně světě, tak to v té politice vůbec jako vůbec. Tam vůbec není o tom, jestli něco je správně, dobře. To o čem to je? No je to o tom, jak dokážete si tu věc jako obhájit a jestli máte tu politickou podporu, jo. Jestli prostě dokážete dost lidí přesvědčit, a to není vždycky jenom argumentama, jo. To jsou jakoby i zase takový ty, jako ty zákulisní hry. Neříkám, že to je něco nelegálního špinavého, ale je to zákulisní hra toho, že se tady domluvíte podporu pro nějaký váš nápad a něčím si ji vlastně jako dokážete obhájit nebo dokážete nabídnout zase vy něco, jako jo, že to je opravdu... Není to čistě vždycky jenom jako racionální prostě jako úvaha, jestli ten, ta věc, kterou tady, pro kterou hlasuju, je správně nebo ne, ale jestli vím, že pro to hlasovat mám. Jdeš tedy do toho a myslíš si, že je to správný krok teď ta politika? Doufám, no, jako, že čas ukáže, jestli to byl. Já právě jsem se s okolností bavil s nějakýma lidma, kteří do politiky šli zase taky jakoby podobný příběh, šli ze soukromého sektoru, měli firmu, pak ti třeba prodali a šli jako do politiky a vlastně jako za rok z té politiky utekli, jo, a se šli dělat ten biznes, že říkali, že prostě, hele, ono to nejde, jako jo, tam jdeš s nějakýma ideálama, jdeš tam s nějakým očekáváním, ten střes s tou realitou je tak strašně tvrdý, že si vlastně říkáš, že to jako nemáš zapotřebí, no. Tak budu držet palce, ti to vyjde. Moc děkuji za rozhovor. Taky děkuji.